Němec, Ferdinand Klounek čas bojuje a dokázal se dostat kolem Vytázka ke Kotouči. Hrát. Štencel, jeho teč. Pohodou polotoč, který teď rozpočila domácí první formace. Dostat do hokejové elitní soutěže. Teď Kvapil ještě počkal. To je obrovská velká souhra a tady opravdu šlo vidět, jak je Nečas, Martin Nečas čitelný ve hře. Tady vidím, že už mohl střílet, periferně si všiml Kvapil a ten naznačil střelu, dal zpátky ještě Nečasovi a ten už dával mezi nohama. Byl.